Ahoj, dneska jsme tady na Vysočině, a to mezi tkalcovskými stavy. Podíváme se na místa, kde se látky tkaly už v roce 1906. Martina a Lenka jsou dvě sestry, které mají obchod s látkami v Praze a v Brně. No a k tomu všemu se ještě rozhodli v roce 2016, že koupí tuhle továrnu, která byla v tu chvíli v naprosto dezolátním stavu. Továrnu založil vlastně už v roce 1906 Jan Bukovský. V podstatě Vojnův Městec, stejně jako celý tenhle kraj, byl textilní. Takže nebyla toho jediná tkalcovna tady v tom kraji vlastně, ale bylo jich tady víc. Ale on, pan Bukovský, byl takový progresivní člověk, takže krom toho, že používal vlastně nejnovější žakárový stavy, v té době nejnovější, samozřejmě moderní, tak dělal i spoustu věcí pro obec.